plač a zase svý cigáno mautírej. Zaplače si šanci chyť, za brankářem rozlen síť, tak u toho já zaručeně musím bejt. Až modro-bílá vlajka zavlaje, to je ta síla. Please,
naše skončilo první poločas předsedského zmiáří 23. kola České fotbalové ligy, ve které pohledním Jistré Lubice vede 2-0 na SK Hlavice. Vážení diváci,